Když Filip Novák přicházel k mikrofonu O2 TV Sport, tak říkal neuvěřitelné, já jsem dal gol pravou nohou, i zázraky se dějí. Po jak dlouhé době jste se trefil pravačkou? No to nevím, po jak dlouhé době. Teďka poslední dva zápasy mi tam spadlo, ale zase jsme ztratili body doma, to mě mrzí víc, v kyně bych to zase vyměnil. A to už říkám furt dokola za ty tři body, které potřebujeme, aby jsme se odpichli od toho, co teďka prostě máme nějakou deku. Ale věřím tomu, že první poločas ukázal, že jsme to nezapomněli, že to můžeme hrát, ale druhý poločas už se mi nelíbil, už prostě jsme měli jasně něco změnit, nevíme přesně, co to, na co jsem se podíval na videu, ale v ten první poločas takhle bych byl rád, kdybychom pokračovali každý zápas. Říkáte, ztratili jsme body, musíme se na to podívat na video, ale i tak vás trochu potrápím, proč tedy Sigma ty body ztratila? No tak přestali jsme hrát druhý poločas, to je jednoznačný. Kdyby jsme hráli, jak jsme hráli první poločas, tak věřím tomu, že jsme vyhráli, ale naopak my jsme i tam měli nějaké šance vlastně po standardní situaci, kdy jsme trefili jednu tyčku nebo dvě tyčky a to kdyby tam padlo, tak by to bylo něčím jiným, ale bohužel takový je fotbal a musíme jít do dalšího zápasu. Jak vy jste v týdnu prožíval odvolání trenéra Václava Jilka a dosazení Jiřího Saňáka do pozice hlavního trenéra? Tak samozřejmě to je zásah, mrzelo nás to, nikdo nechtěl, ale na druhou stranu ty výsledky nebyly a to je pořád dokola, že vždycky to vlastně ten trenér odnese, ale prostě my jsme pro to dělali maximum, bohužel se nedařilo a asi jsme potřebovali nový impuls, nevím, to, nebo naopak, kdyby jsme to zvládli třeba v těch Českých Budějovicích, tak by to bylo jinak, ale bohužel. No. Vy jste jedním z nejzkušenějších fotbalistů Sigmy. Jste právě vy tím hráčem, který v těch třeba neúplně veselých časech prostě musí taky mužstvu někdy dodat impuls třeba tím, že zvýší hlas? Jo, tak samozřejmě se snažíme všichni ti starší hráči do toho mluvit, i s trenérem se bavit co jak a někdy je to potřeba. No. Jak vám sedl čtyřobráncový systém? No, já myslím, že dobrý, jako jak říkám, ten první poločas to bylo fajn a ale prostě pak zase na druhou stranu v tom druhém poločase nám to asi nevyhovalo. No.